Akciová společnost Vodovody a kanalizace Vsetín pořádá 21. března při příležitosti Světového dne vody den otevřených dveří na vybraných provozech. Formou exkurzí si můžete prohlédnout čerpací stanici Vsetín Ohrada, úpravny vody v Karolince, Valašském Mezříčí a Rožnově pod Radhoštěm. K vidění budou také nové technologie v čistírnách odpadních vod ve Vsetíně, v Mezříčí a v Zubří. Na den otevřených dveří vás zvou Vodovody a kanalizace Vsetín, váš dodavatel kvalitní pitné vody.